barvy, jo. To se blbý. Hodně důležitý. Ty králo, ale teď mi to úplně hryzlo, kámo. Je dobrý, žiju. Hej, funguje mi mod a všechno. Hej, pauzneš to, please. Mě tady byla nějaká úplně brutální reklama a... What the fuck? Dobrý, a ještě si jenom udělám rozlišení, protože mi to hodilo starý. 2000 na 1440 a čím víc herců, tím líp se to bude hrát, takže easy. A můžem. Ty vole, kámo, to je úplně jiný prostě, s těma zkratkama. To věřím, ale. Ty jsi aéreo, jako. Ježíš, jak ty vole, jak fungují ty mody, to je úplně paráda, ne? Rushing T3 Maxis, ne asi. Je něco na středu. Nevím, jestli tam nepošlu prvního třeba inženýra, nebo jako takovou píčovinu. Bych mohl, ne? Co se tam váli, no? Já tam pošlu prvního inženýra, tak zacu. To je před sebou nějakýho nuba. Pomalejší start, ale to nevadí. Počkej, já mám nápad, ty piča, jsem úplně geniální, ty vole. Ježiš, to je 300 IQ. Tak toho se bojím, toho se bojím, 300 IQ. Já jsem jenom, já jsem načal to hydro s tím inženýrem a pak jsem šel teprve do středu. Ty vole, nová meta, vole. To nikdo nedělá. Ty kde jsi byl ty roky, ve? Já nevím, no, sorry. Tak já nevím, když udělám bomber, tak nemusím dělat jednotky, ne, teoreticky. Taky jsem to slyšel, že to tak funguje, ve. Tady se pokradu všechny maxi, co vidím, ve. Tak to je klasika, že jo. Nic, tak tam pošlám té dva maxi rovnou. Není na co čekat. Já musím pauznout faktorku, ale bych chtěl energii. Commitment prostě. Bych to taky udělal, vole. Minus 10. Nemám energii, vole. Dostavím max, až se dostej takhle zase budu mít. Tyhle, to je balance jako kokot. Plus 26, ideál. No, tak nic, vole, scouti nebudou, vole, nasrat. Tak se má přednost. To drahý. Tam to ACčko tady tančí proč, jako? Stejně, když nic nezjistí, vole. Pane, nevím, jestli mám tady... poslat jako dopředu ACčko, takový nebezpečný, vole. Ale kdo by ti pak upgradeoval maxi, jakoby? Že jo. Já ti pomůžu s RM, jdem 2 dělat R, to by se mohlo posrat. Co tady dělají ty briky, vole? Briky? Vidíš to, vole? Kámo, čím ten... Vidíš to inženýra ve prostřed prostě? No, není to geniální. Máš ten brick v základě, vole. Cože? Kde? Kámo, oni tam mají AC učka, ale uprostřed, vole. A jo. Kámo, oni tam poslali AC učka jako první, to jsou idioti. A sebrali to všechno. Aha. Ty jsou taky breaky, kámo. A zničili mi... Viděl jsi to? Máš tam co zříklej, můj vole. No to. A to bude trvat 2 roky, ne, než to zříklej mu. No a víš, kolik je to masu, vole? No a kámo, uprostřed mapy jsou breaky s torpédama, takže... Nevím, vole, nechápu to. Tady myslím, že to, když se dělá. Haha, to capture, ale to je na co brick. Oni to capture. Lol. To prostě overcharge, že je to v piči.
Ale čili klejnu a bude más, ne? No, asi. No co ti je brý, když můžeš mít 3 maxy? Jo. Jo. A nevím, jestli vůbec jako... Potřebuji vůbec land jako... To asi prostě udělám ten T3R, ne? Spíš. Rozumíš mi? Mm-hmm. Dává to smysl? No určitě. No chápu, že tyhle... Třeba to zreklamovat. Nic, ale bude jenom mi to 4 mixy vepředu, takže easy. Ty pičo, přišel mi dost 400 energie. Hm, ale po něm, vole, ten moc dlouho nevydržel. Ty pičo, co mi to tady dá, vole. Nemám macoučko. Co v scouti? No. To je sice fajn, ale tam upgradeu max na T2. Oni půjdou po tobě, ale... Kdyby se ti hodil ten brick, ty vole. To je dělo, a už z něho budeme max za chvíli, ve. Zdi se staví strašně dlouho teďka, no. Urvi. Krávo dost, no. To je co dělá to mé ACčko. Tak to je jako jiný raid, teď tohle vole. Tak to je to jedna furt, ne, to nesu na upgradeu, to je easy. Jak se tam dostanu s ACčkem, vole? Je, co, jak to musím jít asi zabít, vole. Nevím, důležitě z té taxi. Teď se mi upgradeou 3 na 1, to bude jakýko, to bude happy, si myslím. Tyhle, můžete tam poslat, ty vole, do píči, tyhle, to má 3 FPS ten člověk, jako v reálu, nebo... Tam je ten scout moc dlouho nepřežil, ty vole. Jdou se už upgradeovat ty maxi, nebo to neocej, nebo píče. Takže jsem trošku greedy tady s těma maxama, vole, no tak to nevadí. To nějak vyjde. Kamo těch bríků uprostřed prostě? Lol. Vidím, co se... Tady každý je vás má acučko vepředu, tak možná udělám pár mersin. No, tak jako, perfekt. Chci to ještě scoutnout, než já teďka nemůžu se prát. Co učkáme před max, kdyby náhodou měli TMLka, víš co? Priority. Ještě tady trošku scoutneme, aby se něco neposralo. Ten spam na tom midu nevím, no ty vole. Já se udělám radši T2 Cčku, kdyby se něco posralo. Co udělám radši T2 Max, kdyby se něco posralo. Jo, rozumím. Tak to je taky řešení. Nechceš tam udělat T3 max. Nic, já už jdu reklamovat té na mixy, teda té na pigeony, to už je zbytečný. Má to vůbec cenu někoho snipit? Asi no, ani nevím, kolik T3 maxů to stojí.
Já to zase scoutnul a pak jsem to neskautnul. Očima, jestli si rozumíme. Tak kurva, jde popít ženu, ale. Kámo, ty vole, kolik krev... Či jak dlouho to budeš zabíjet? To není normální, víte, dva korzáry, vole. První to se střelí, vole, na 10 HP a pak to začne střílet automaticky po tým druhým, vole. Já jsem ti nějaký prachy. Tak jej to je, tak se přišel opít žen? No, to není potřeba, ne? To zabilo všechno, vole, engineering, vole. Já když tak dělám nějaký pigeony, ale to je nějak nešeru energie z nějakého důvodu. Asi bych jsem reklamoval všechny té jedné pigeony. A i všechny engineering to zabilo, vole. To je skvělý. Shit, tak já jdu něco dělat. Yes, tak jo, to je tři dom. Chtěl by to poskautit toho airplayera, co? BMDčka by byly. A, už má T3. Tak. To docela na piču, ne? Jsem možná měl dát taky, no. Já pauzu ten T3 Max. Nevím, dvě mersy mrdnu asi do ksichtu, ve? A bude. Celek, ne? A on už má T3? No, má T3, je. A jo, do píče, ty vole. Ale dělá celek... píčen teprv. No, ještě nemám T3 a ani nemám píčen. To je fakt na hovno. A tenhle by mohl dělat mersiny, ty vole. To je docela na hovno. Já si radši udělám nějaký T1, tady ty. Nějakej spam se nám tady pohybuje. Ne. No, to je v prdeli, no. Mě mohl ho rozjet jak svině, ty. Máme hrozně ostré 2 maxů, ty vole, ještě to taky jako easy targety na všechno, no. Vlastně mě to nelíbí, ta naše situace. Ale T3 bomber bude bez, tak nerfl jako kot. Jak se toho nebál? Jo, určitě. A zrychle to je na engineery. Jejich reaction time. Štěká nějakou. Nemáš energie trochu? Trochu. Hele, já udělám jednu stíhačku a jednoho scouta T3. A pak udělám ten T3 Max, jo. Teda pigeon. Aby to vypadalo jako, že něco děláme, rozumíš? Jasný. Jo, taky si tam udělám. Easy. Teď tam pošlem toho scouta, to je třeba, aby to vypadalo jako, že jsme easy. Mm-hmm. A pak spravíme naši ekonomiku teprve. No nic, poslal jsem toho T3 scouta, takže situace zachráněna. Mm-hmm, tak kámo, dělá heavy gun chipy a jde nám zabít toho týpka vepředu. Jestli nevadí. Potřebuji trochu energie. Prostě možná. Třebu vás. To nemám a nemám, vole. Ale chci jenom tam vypředu nějaký kokot. Protože oni tam posíláte 3 gunchipů a my s ním vůbec nemáme co dělat, bro. Máme spoustu aeru, je. Máme interceptory a mám jeden shit wind. Vidím, že oni dva dělají T3R. Takže máme T3R. Ne. Druhý borec taky. Luke je taky pozadu trochu, ale už je tam gunchipa.
To je krásný, že to není čipané. To je pohoda. Na čipy jsou drahý, to stojí strašnou smasu. To stálo, to je jedno, nebudem to řešit. A já se tady vyhrajem z té 1R. Dělám té 3, jsme v pohodě, jsem s ním. Ale so far so good, jakoby. A tak je to zesraný, tak oni jak udělali ty gunshipy, tak jsem si to posrali hodně. Mm-hmm. Jo, ten spawn tady byl blbej, ale s tím by jasně rovně něco dělat. Pekný drop v základě, ne? Tam udělali. Dobře on. Udělám ještě jeden T3 pitch na se, viď? Když jsem zrekl, mám ty T2 a T1. A vlastně jediný, co mám v základně, tak jsou Maxi a jeden pitch, ty vole. Nebo se nám mást, ty vole, to je v prdeli. Ale jdu to tam pro scouti tady, tak na to házejí pak očko. Jdu tam za pár vteřin. Jsme nedělali nějakou pičovinu. Ještě ten T3 scout je pomalej, kámo. To jsem v životě neviděl. Jsi dělal akorát jako? Jo, a stíhačky nám sem letěj. Ale to ne, to jsou nesmysly. Dobrý, jako má oranžový. Jako, čo jim dělá nějaký... Jich dělá spousta, ale to je 3R. A kdo? Tak my taky máme 3. 3 děláme T3R, to je v pohodě asi. O. Já bych možná klidně pak udělal nějaký samky a vysral se na to, no, ale... Já si udělám T3 radar, ale... Přímě. Nás nic nepřeklopí zbytečně. Tak co je s tím, jak jsem šup, ty vole, potřebuje bych víc. No, další drop tam letí. Do jich? No, no tomu asi se střelí, vole. Tak ne, vole. Dobrý, to máš štíty, vole, to přežije všechno. Lol. To je debil. To je ACUčko, to je jeden overcharge. To je pohni s tím, vole, debile. Pohni s tím. Ty demente. Kam si s tím nepohne, tak, ho, tak si pro něj dojdu normálně. No to bylo těsný, ale. Já tady mám Bridley Max, ty jo, to je 3. Jo, to je 2. Jsem za co hru udělal 2 mentisy, ty jo, to je všechno. To je tam, stojí docela statečně, ve ti borci. Ale... Ale asi nemají moc jiného než pushovat 2. Tam necháme air někde poblíž. No jsou dementi. Teď ani nepušujou. Jo, oni, počkej, oni úplně rozbili tam ty dole. No, je tam jedný ho rozbili, vám, jo. Dobře, oni. Jim zatleskal, kdyby se mi chtělo. Vem, moje ACOčko tam prostě brání ty ve dementy silnic. Tak to zase scoutnem, za chvíli bude ten T3 radárek, tak by to mohlo vyjít. Jsem docela pozadu z T3 Maxa, ale... Ty briky vole tam pořád ve vodě. No nic se brání torpedama, Monkey Lord kámo hotovej. Tak já instantně do Monkey Lorda, já už na tenhle Max seru. Akorát trošku jsem pozadu s tím Monkey Lordem.
Člověk se ale... Třeba si má skam. To není dobrý, ale příjemně. No. Denně půlku, já to budu stavět s tebou. Já zatím dobrý, já mám minus 37 jenom. Spíš jakoby víc inženýrů by to chtěl. Teď mám, no, teď mě doposlal trošku. Už jde ten monkey lovec, ty vole. Máme tak minutu na to postavit, no. Já se ještě pingnu třeba mě. Už s naším, naší stranou. Naší stranou, no. Takže tady půjde potom barcovi, a... toho asi rozkopen, no. To asi veteranci, vole, jsme prdeli, no. Jak to postavili tak rychle do píče, zase nevším, ty. Jsem jako na celý půlce, no. A monkey lord je fakt rychlej. Už teďka je tam blíž než já, no. Jako kolikrát to chce pingnout, vole? To to debil. To je dement, ty vole. To je to, a i když to postavíš, tak jenom projde si tady k nám a zabije nás stejně. Já vím, no. A ono to nevyleze tady, veď? Ne. Ježiš, já si tu hejkám. To on tam obrátil. Pořád stojí, vole. Já vím, no, nic nedělá. Tyhle, tak já nevím, to na korzéry možná. Pojď spamovat korzéry. Tak ty korzéry. Dej mi R. Se vás trošku pomalej, prosím. On tam zůstal s tím maximčkem, to je fakt lomá. Šám do minus 200 masu, kámo. Třeba mít trochu masu. To nevím, platí. To já se stejně rozjedeme. No, ale s těma korzerama by to mohlo dopadnout. A on se tam zdržuje jakoby s tím, takže... Už to nemá moc HPček. No, to by mohlo dopadnout, čověče. Pár korzverů. Joker má straty, vole. Takže nepoužije. Kde? No tak to použije, tak to zabijeme, to je easy. Já to tam už pošlu ty, ať to dělá pár koloček a... Dva gunshipy, ty vole, no. Tyhle ty straty sem letěj, nebo ne? Jo, letěj. Bude to těsný, ale myslím si, že to dáme. Easy tutorial. Já jdu na toho červenýho rovnou, teda s tím mankyčkem. Tím taky dáme nějakou masu, cože? Ty vole, nemám energii, zjistil bro. Oni nevěděli, že máme my, ale to je čo zajímavý. Number one asi za chvíli nebude number one, jestli si rozumíme. Jo, je taky dobrý, vole. To nevím, jak tam chce zabít toho monkey lorda s tím ACUčkem. Se není pozdě na to utíkání. On ještě on už tíká, rozumím. Pak mu dáme laser do ksichtu, uvidíme jak to půjde. Ale už je to všim, to je dobrý. To je kámo. Ale mě stav teďka dál R, protože mi pořád staví R. Jo. Už dělám jenom to R. Jo, teď mi tam asi rozjedou monkey lorda, tak já půjdu zpátky. To je taky, že to třeba rozjet tu základnu celou, no. Postupně to rozjíždějí, jo.
Nějaký ty, ale to asi sundáš Aaron, jako, oni si do toho nepůjdou. A oni mají dalšího toho, jo, oni mají GCčko, kámo. To je docela problém. Doufám, že taky něco staví, hele. Air, jakoby no. Tak to jako nevím, jak dáme to GCčko. Já mám prostě 4, to je 3, nechci ho nemám zase toho tolik, jako. Ale že bych to GCčko nějak držel v šachu tím, že bych šel třeba z druhé strany, víš, jakoby. No, ale to nevím. Takhle to GCčko, ty vás. Já můžu postavit GCčko asi. Jak se bez jmenuje ten Spider? Experimentalita? To GCčko je, nevím, vole, no, jestli zůstat s tím monkýčkem. To se nedá, že jo? Tak ty postavíš to GCčko? Jo, už jsem jde. Už jenom jdu. Ale tak počkej, tak já zůstanu s tím monkýberem tady. Nech to, pojď k nám směrem. No počkej, tak já ho obejdu, když tak a půjdu k ním, co musím se vrátit, ne? My staví dalšího, ale teda, to je fakt blbý. Já už stavím GCčko, ale bude to chvíli trvat, ale. Nejmi něco, jo, to... No to nedáš, vole. Tak zase na Aaron bych to zřešil, ne? Teďka to musím jet, tak šup. Pojď. Blbý by bylo, kdyby šel ke mně, no, to si myslím, že by bylo hodně v ripu. Ale to mohle nenapadne snad. No a já takhle půjdu za něj, on bude na straně. No, se to staví strašně dlouho, ale. Ty velká, o tom nemá šanci. Ale rozprcám aspoň antér s tím, no. No, jestli tam zůstane u těch věžiček. Tak už si dám air, jo? Už to musíme začít trošku hlodat. No a to tady jako bez supportu nedá, samo to GCčko. Už teď mám půlku HPček. No a tam ještě budu s tím monkýčkem, takže to je pe easy. Ježiš, to je tutorial, ty vole. Ne, umře, vole. Chcipneme základně, vole. Ne, to je debil, nemírej, vole. To je rychlejší než HCUčko. No, dobrý. Máš tam asi ty. To dostal veteranci, vole, to zabije, vole. Já jsem neutíkal, vole. Ne, nedobře. Já jsem mrtvej, vole. Ne, nejseš. Dobrý, žiju. To je tutoriál. To je ty vole. Nic. Chceš más? Jo, no, klidně, hele. Já zjistím, jestli nám se nejde nějaká další hovadina, ale ať o gunshipky tě jdu dorazit. Vydal jsem ti inženýra. Jo, ty gunshipky akorát, ale to je pohoda. Jo, a něco tě jde zabít. Ztrát, kámo. Ztrát. No. Ty chcípneš, vole. Co mi dává pozor, ale. Ty víš, to je těsný. Neschodilo tu bombu, ale to bylo docela těsný, vole. A ty gunshipky ještě. Možná ten štít nějak sprioritizovat. Jestli ty rozumíš. Not even close. Já se posadu, vole. Vole. Postav si štít, dělej, vole. Prcát, vole. Teda třeba víc masu, bro. Že není pak hlouny. Co to tam postavili, vole? Colossus. To už bude hotový ten... Nemám build power, ne? Hraju to jak noob.
Ale taky nemám nic moc upřímně, no. Nic zase trošku stydím. Tu mas, kámo, třeba jsi to zreklaimoval. Dobrý, mas. Tak. Ale já možná tyhle ty Corsair, já se nechám ty Corsair, jsou docela dobrý na tyhle věci. Atomovku nemají? Mají GCčko. Atomovka, to je dobrý nápad. Ale mají GCčko Jotu a... Atomovku nemají, ale měli bychom se víc koukat, co dělají, že máme ten T3 radar. Ale posílám tam, jo, posílám tam nějaký skautíky taky. To nejde, tyhle. Měl bys na to vysrat a jít třeba hrát, nevím. Tetris. Což tam pošlu těch 20 těch a zkusit tady sejmu tohle debílka. 20 korzorů by to mohlo učinit, ne? Naším přáním. Určitě. Totiž tam tak jako nenápadně, víš co? Sičko. A čelem. Tam posílá R, ty vole, ale to není úplně dobrý. Ale zkusíme tam jen tak jako nenápadně. To by mohlo vyjít. A nemohlo, vole, on se otočil. Jsem čekal, že se to otočí tak rychle do piče. Tak tomu spíš sejmu ten generátor. No tak ani to ne, to nevadí. Co to na ně posílá, to byla sračka. Začínají mět hodně eru. Třeba docela dost těch faktorek, ty. Stav nějaký TML-ka vepředu. Taky třeba 4, 5, ok. Chápu. To je zase, říkám, všechny továrny staví T3 ženy styl, tak to bude dost build power už. To hodí. Dal jsem všechny a jak se bude na T3, jak mi to dopadne. Takže co mají? A ty atomovky teda nemají zatím, to vypadá, ale možná ten antiatom asi pro klid duše udělám. Nebo F2, ty jak si můžu pamatovat, ty zkratky to nechám. Mám to GCčko. Nice. A nebojíš se ho použít? Jsou vepředu ve T3 Maxien, tak postavil nějaký TML-ka. No, oni mají jako dva expy, tam no, taky, no, taky jako lepší expy mi přijde, ale nevím, no. Máme to GCčko ještě. Chce to teda víc scoutnout, ty vole. Já jsem si tam dělal vzadu ty kriplové. To je tři štíty tam dělají. Straty. Artilerka půlka hotová. Jo, ta je tady. No, půlka artilerky je tam hotová, bro. Bych to možná zkusil poslat ty XP. No, pojď ve. Chce střílet, ale dokud můžeš. Já možná omylem udělám pár stratů, jako překlik, rozumíš? No, ale tak tu Jotu bych tam sundal, víš co, když sundáme nejdřív tu Jotu, tak budeme mít skoro všechny HPčka a pak bych hnedka šel na tu Artinu, než nás to tady rozseká do hoven. Ale kde máš R, vole? No, už je po R, vole. Píče, tak na to serem.
Mám docela dost, tam co, dej mi air, vole, já ti dám děsíčko, ne? Okej. Okay. Vidím, vole, čučo nezamáka za haluba. Jelej. Dáme pičoviny, vole. Vole, jste do ta artilerka, že je hotová, vole. Ježiš, kolik tam má těch štítů ten moment, vole. Zapěš, tam tam nic, zadarmo, nevole. Si postavím nějaký štíty v základně, ať mi to přežije, tu artilerku. Nevím, jak to chtějí zabít, no. Jedině airem. Mhm, to má startama, jeba. Ty píče, ty straty zabolaly jak svině. Já musím dojít na tu artilerku aspoň. Ten R, kámo, asi nevyhraju. Tyhle, aaah, ty píče, tady věcí. To není naše asi, co? No teď už musím jít dopředu, vole. Víš, že to v prdeli. Ten R jsme projeli, nebo jak jsme na tom? Lol, on tam přistal s těma stratama. Já ty straty zabiju. To je debil. Tak to by mohlo dojít. Akorát ne... aha. Ty jsi to nějak koupil trošku s tou... tomovkou. Cože? To je pohoda. Ježiš, mě tam simul ty straty, to je v píči. Dívej, co tam dělá ten megalit, kámo? Jo, a jota dozad, ty vole, no to, to je v piči. Já to tam nedám, kámo. Jo, a teď jsem měl, antajdu. On tam zapomněl, on zapomněl ty jotu. Pojď. Měl jsem antajer, vole, nic, vole. Kde máš to acepčko, ty kripla jeden? Acep... to by být ženy spíš. Je to full share, zabíjej pigeony, jako. Už asi pozdě. Díkej. No zničil jsem artilerku, no. No to je... Vypadně, ne, to R už nemáme, no. A dlouho mít nebudem. To je v píči, vole. Stay the least. Jak jsme na tom s artilerkou, ten zelený, tak já mu pošlu mas, vole, jak to udělej, vole. A tam posledná sněla strata, mativé, co to dneska dělám. Jo, potřebujeme tisíčko, další. Nemáme žádný expa. Už tam dali tisíčko. No, právě. Už já nemůžu dělat tvé air a expy zároveň, ty vole, sral, vole. SMDčka už mám ale jenom u nás, no. To jsem fakt posral, vole. No, jako něco jsem mu tam rozbil, ale... Ejejejejej. 9 stratů zabijat se učko? Co si o tom myslíš? Nevím, já myslím, že nás teďka zabijou VR-em. Če, vidím 50 korzáru. Ty píše majer. A 50 stratu. Ještě majer tvrdku, vole. A atomovky. Kde mají ty atomovky, ty vole? Nevím. Jak jsme to mohli takto posrat? Když já mu poslal všechen mást do toho zelenýmu, on tam prostě chcípne, kde byl. No, tak. Já už základu mě nebudu, ať se druhý antajnuk mám v hajzlu.
Ne, já jsem teda zabil oranžovýho. Jestli to pomůže. No, já čím? Nevím. Ale jsem byl toho ztratavá. Ty král, kolik mám věcí? Počkej, co mám dělat, ty vole? Kam pošlám takových věcí, já to prostě nedám, jako. Nechceš něco? Co dají, jo. Já ti dám celý tu pravou stranu, protože co mám s tím dělat, ty vole. Jsou tam letecký základny. Je tady nic. Musíš dělat ty letecký. No, tak to je v prdele, vole. To GCčka je v prdeli mimochodem, to je úplně v ryti, já na to nemám nic. Je tady, má Antajnuk, nemá Antajnuk, no tak... To jsou dvě GCčka, ty jsou tu hej, kámo. No ale jsem v prdeli, protože já nemám... Já chci plnout ty, kámo. Mm-hmm. Je to soudí, jo ty jenom. A čistíčko. Aha, no, to je konec. Tak to je enda no, sorry. Já nedostanem ani toto, ani jedno. Nemáš mercy, ne? Ne, já jsem přišel ve všechny ve továrny. No, to je škoda. Já nedostanem ani toto, ty vole, to je škoda, ty jo. Jak to mohli mít tolik, veď? Spíš ty atomovky, veď. Antajňuk jsem stavěl všechno, ale nenabil se. A proč oni toho mají tolik a my nemáme prostě nic, ty vole? No, že děláme tři artilerky zároveň, ty vole. Ten teamplay, ve. What? Nebylo to lepší, ve, když jsme hráli v jednom týmu, ve. Tohle se tam nestávalo. Krávo, jako. Tři artilerky, vole. To se někdo posral tady, vole. Go to here, no tak dík za radu, vole. Abych chtípnul trošku později, co? Jsme skoro měli udělat možná tyho... Nějak... No jestli tady možná kontrolka na ten pigeon, ať to zabije aspoň to GCčko. Tak to nezabilo to GCčko. A proč se tak strašně bylo stavit ty XP? To jako šílený. Vyhráli jsme R a to se ztratila součko. To já jsem to dodinul. Vím, že to prostě nedám, že? Můžu ještě dodžovat ty koule z toho? Jo. Ne, ty vole, kdyby tam nebylo to GCčko, tak to dám. Jo, tam jsou ještě dvě joty, kámo. To jsou tři joty a... Tak to ne. Tak to vůbec tak to je úplně impossible, že? Jsem omylem postavit, udělal štídu, ale místo razka, ale tak se teďka dvakrát přežil. Hlavně, že máme tři GCčka, který tam nic nedělají. No tak to si nedělá ani srovno. To je, kde to tam čtyři joty, ale kde to zají? Tam naklonovali, ne? No ale my máme tři, že jo? Ale on to ten týpu prostě neposlal. Jo, jako stojí tam pěkně, no. Jo, přišli jsme VR. Tak my máš jsme tam anti RT3? My jsme R neměli. Moc ne. Mám tři samky, vole. Mají práci, vole. Oni se nenuděj. Efektivita, rozumíš. Tak jich víc, kdyby to šlo. PNB, no. Hlavně, že stavíme další artilerku. No. Proč je to full share? To je tak trapný prostě. Yeah. Kdo tam zemřel? Myslím, že tak tohle už nedožnu, ale. To dáš samkama, ne? Tak možná tu atomovku nedožnu. Máš antiatom? To jsou T3, va? Gunshipy.
A to je možný škál. No nic. No. Shit team. Shit. Noob team, I played epic. To mě to tam pošli. Kde má nějaký acečka? Teďček prostě všechno musí vyhrát sám. Když si tady musíš babysitovat nějaký tři kretény, tak... Krásně měli tu atomovku, já jsem úplně přehlídl. Vy měli. Kde měli tu atomovku? Já nevím, a... Jsem zkátil co dolů prostě, jako... A mi to přišlo už trapně. Taky jo. Če? Mají vůbec. No, tady. Ne. Asi tam někde, no. Tady ještě žiju furt, ty tutorial. Ježiš, tak ty vole. A přežili jsme mnohem díl, než jsem si myslel, že přežijeme. Já myslím, že to je hra, to by přijel. Jak dostavíš artilérku a bude to dobrý. Podržovat ty boli musíš. Tak to se taky dojdenou. Ten scouting byl špatný, no. Víš, mě to tam dole, jo? Jo, je tam dole. Jsme málo reagovali na ty jejich věci, jo. Asi na to hodilo pár inženýrů té trojkovej. Tak to svištilo rychle, ne?